A ty chceš family friendly praxe? No tak asi jo. Co? Tak asi jo, ne. A tak nemůže to ven když tak vypípat? Ty máš? Jo. Fakt? Jo. A tady ten gejzír. Ty je tady jedna, musíš ji zabít hned. Padl jsem týpek, dolů, padl dolů, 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 je dole. Nemám zbraň, nemám zbraň. Za čestu dole. Nemám zbraň. Půjdu tady, tady, já jsem kečko nahoře. Mám, mám. Chceš pohodě v raxi? Je to, jestli to je mě, no. Já jdu, jdu ti pomoct. Nice. Nice. Druhá desátá. Na 10. Do, do, nice. Měl 42, bro. Já jsem měl 2 za 40. Ještě jeden nevzadu, ještě jeden nevzadu, jeden nevzadu. Tak si. Beru si palety, jo? Dodávám, no, dodávám. No, já slyším, já slyším, no. Má hevinu. Má hevinu. Já mám jenom prostě SMGčko, no. Já nic víc nemám. Pušnem ho, kluci. Musíme zároveň ho nějak pušnout. Hlavně v kilu zároveň. Jde ho zvedat. U mě ve vodě, já jdu nahoru. Nevidím ho. On bude úplně dole, ne? V té lodi. Ta... Kde je to? Pojď tady, dole, dole. Nice. Back bot si beru. Nech mi to, dej mi tam velký. Ty jsi velký, a já nemám životy, bro. Ale dáš mi to matro, to železo? Jo, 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 to máš. Já jsem chtěl vzít tam back a měl jsem kdo na to. Kokosla, tady nic nebylo na ty lodi, ty vole. Já mám jenom heavy no infantry, já jsem zabil si infantry dva skoro. Spray, dostávám spray. Nevadí. Ale dobrý, žiju, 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 zatím žiju. Já rotu. Máš ještě tři stinky, mám ještě tři stinky, jo. Já jsem v zóně! Hudy, hudy! Nemám kouvě, nemám kouvě. Okej. Hodíš jeden čak, pleš, ne, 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 ne. Nemám, já už nemám, už nemám, už nemám. Aha. Ne, buď mi boxu, jdi do svýho. Vy jste jebude okay. Blokot. Taky jak jste. Da, další dead. Nice. Jo. Ty stinky jsou free kill, letit free kill, kámo, k tomu lejtu. Týběk pod náma přijde tady. Kurva, to nejde placement. Buď si nastavím. Jde to zpátky, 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 jde to tři tam házím. Buď jdeš, jdeš, jdeš na spátnou stranu, jo? Bacha. Dokle je další. Nice, jsem uviděl. Budeš stavit do zóny? Tady je pet. Hej, stavím, stavím, stavím. Já skáču na pet, kámo. Yes. Taky jdu pet. Ani hit. Sprejuje. Jdu k tobě, Huty, já jsem přímo na tobě, jsem přímo na tobě. To je jiný typ, jak tady u mě. Já jsem přímo na tebou jsem. To je tvůj bo? Zkouším nice. Nějaký free killy. Další kill. Doklej. Nice. Mě, dám tam trapu. Jdi do hlapé, jdi do hlapé. Dead, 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 dead. Jde to zpátky, jakoby. Kluci, nemám hodně matrež, tak tady dělám cestu. Já jsem triplej, já jsem triplej. Já jsem dead, asi. No, ne, nejsem, ještě žiju, ještě žiju. Já jsem dolů háčka. Doklej. Dostal hit. Další kill. Nice. Já mám full matro, Huty, pojď sem, jeď na matro, jeď na matro, já mám to, já mám málo životu. Šutry, šutry jenom, šutry, dík. Naha je jeden, naha je jeden. Co? Máš šutbej? Sprejuj mě, sprejuj mě, sprejuj mě. Mám high, mám high, mám high. Nice. Já mám minigun, já budu sprejovat low ground. Sprejuj, sprejuj, sprejuj. Počkej, až. Minus. Nice, jeden dropnul dolů. Níž, jakoby. Mám furt stinku, mám furt stinku, mám furt stinku. Dole jsou? Pednu, pednu. Má high. Minus. A dole poslední asi. A hajdu stejnko. Dostali obrova, obrova, obrova zatím. Dole jeden. Tady je poslední, nemá matro. GG, GG. Let's fucking go. Let's go! Let's fucking go. Kolik killů? Já mám 7, 5, 11, 16, kámo. 28 první hru, nice. 31 první hru. 31, hlou. Well. Aha. I'ma go get it tonight.